Čau lidi. Rovnice nemusíme řešit nutně početně, ale dají se řešit i graficky. V tomto videu si ukážeme, jak řešit kvadratické a lineární rovnice grafickým způsobem. Jdeme na to. Krom toho klasického početního řešení rovnic, tedy pomocí ekvivalentních úprav, tak se na to řešení rovnic můžu dívat taky z grafického úhlu pohledu, a to tak, že se na tu rovnici dívám jako na rovnost dvou funkcí. Můžu si říct, že levá strana, třeba této rovnice, je funkce y1 a ta funkce je popsána předpisem x plus 2. Pravá strana rovnice, ta je funkce o hodnotě 5, takže y2, rovná se 5. Když si do grafu tyto dvě funkce zakreslím, tak ten graf bude vypadat takto. Tady ta funkce y2 je konstantní, takže tady není moc problém zakreslit její graf, je to prostě rovnoběžka s osou x ve výšce 5. Tady ta funkce y1 už je trochu těžší, je to lineární funkce, víme, že jejím grafem je přímka a na její konstrukci potřebují dva body. Takže tady bych si mohl říct, že funkční hodnota, když dosadím 0, je 2, protože 0 plus 2 je 2, tak tím bych získal tady tento bod. Druhý bod bych získal tak, že bych do této funkce dosadil za x třeba, to je celkem šumák, co, ale já si vyberu třeba minus jedničku. Minus jedna plus dva je plus jedna. Takže tento bod má xovou souřadnici minus jedna a y plus jedna. A to je tady tento bod. Z těchto dvou bodů bych udělal přímku a to by byl graf funkce y1. No a teďka v čem spočívá to grafické řešení? Mě zajímá, kdy se tyto strany rovnice rovnají. Jinými slovy, kdy mají tyto dvě funkce stejnou funkční hodnotu. No a grafický význam této věty odpovídá tady tomuto bodu. Tady v tomto bodě mají obě dvě funkce stejnou funkční hodnotu. A když se podívám dolů, tak tato funkční hodnota nastane, pokud za x -ko dosadím trojku. Tím pádem graficky jsem přišel na to, že řešení tady této rovnice, x plus 2, rovná se 5, je trojka. A to si můžeme ověřit i početně. Jo? Stačí tu dvojku převeznout na druhou stranu a vidíme, že x se opravdu rovná 3, a to je kořen naší rovnice. Vidíme, že na to, aby tahle ta metoda měla nějaký smysl, tak by se to muselo kreslit opravdu přesně. A spíše je to je jenom taková doplňková metoda. Zkusíme nějaké složitější rovnice. A bude to tato lineární rovnice x plus 3 rovná se minus x plus 1. Početně by to byla opravdu brnkačka to spočítat, teď to zkusíme graficky. Myšlenka je stejná. Na obě dvě strany té rovnice se dívám jako dvě funkce. Ta první y1 bude tedy x plus 3 a ta druhá y2, tu si dáme třeba modře, bude minus x plus 1. Když si obě dvě funkce zakreslíme do grafu, tak ten graf bude vypadat takto. Samozřejmě já jsem to měl jednoduché, já jsem to nabošil do počítače a vyplivl mi tenhle graf, ale kdybych tuhle tu možnost neměl, jak ty přímky získám? Tak tady tuhle tu funkci bych zjistil ze dvou bodů. A teďka to zkusme třeba z průsečíku. Jo, pokud chci průsečík s osou x, tak za y do té rovnice dosadím 0. A vidím, že x se rovná minus 3. Jo, takže takto získávám bod o souřadnicích minus 3, 0. A to je tady tento bod. Když si průsečík tady té funkce y1 s osou y, tak za x dosazuju 0, protože všechny body na ose y mají xovou souřadnici 0. Takže za x 0. No a vidím, že yová souřadnice je 3. Takže ten druhý bod má souřadnice 0 na x, 3 na y a jedná se o tady tento bod. Spojím ty dva body a mám první přímku. Teďka stejným způsobem bych získal Průsečíky s tou funkcí y2, takže za y bych dosadil nulu a vyšlo by mi, že x souhradnice toho průsečíku je 1, takže první průsečík, tentokrát s osou x, má souhradnice 1 a 0. No a ten druhý průsečík, tak tam dosadíme 0 za x, a vidím, že y souhradnice tohoto bodu je 1. Jo? Takže průsečík s osou y. Má souřadnice 0 a 1 a jsou to tyto dva body. Já povedu jim přímku a mám druhý graf. Grafické řešení tady této rovnice se pak schovává v bodě, kdy se ty přímky protínají, protože v tu chvíli mají obě dvě stejnou funkční hodnotu, tím pádem hodnota levé strany je úplně stejná jako hodnota pravé strany. A to, co já hledám, není ta y souřadnice tady tohoto průsečíku. Ta y souřadnice, tady je to dvojka, je totiž hodnota té pravé strany, je to vlastně funkční hodnota té funkce. Já hledám to x. -ko. Jo, já se ptám, co za x musím dosadit do obou těch funkcí pomlčka do té rovnice, aby se ty funkční hodnoty rovnaly. Jo, aby se levá strana rovnala pravé. A to vidíme, že je minus jedna. Takže graficky nám vyšlo, že kořen té rovnice je minus jedna. A stačí si to dosadit do té rovnice a vidíme, že je to správné řešení. Protože minus 1 plus 3 je 2. To je ta dvojka tady. A když tu minus jedničku dosadím tady, tak minus minus 1 plus 1 je taky 2. Takže takto se řeší lineární rovnice graficky. Nakonec si ukážeme grafické řešení kvadratické rovnice. Tady už to grafické řešení je opravdu hodně vratká pomůcka, protože od ruky, ani od pravítka nebo od křivítka nedokážeme nakreslit tu parabolu přesně. Takže pokud mám takovouhle rovnici a chci si udělat grafickou představu o tom, jak ta situace vypadá, tak si udělám zase tu představu, že jedna strana rovnice je jedna funkce, takže y1 je tady x na druhou minus 4x plus 7 a druhá strana rovnice je druhá funkce. Takže tohle je y2, toto y1. Pokud bych chtěl zakresit tu parabolu, tak by bylo fajn mít nějaký vrcholový tvar, doplnit to na čtverec. To jsme dělali ve videích u funkcí. Já to tady jenom zapíšu jako finální tvar, tedy x minus 2, to celé na druhou plus 3. Jo, tohle bych získal doplnění na čtverec a zjistil bych, že souřadnice vrcholu jsou 2 a 3 xová dvojka, y trojka. Když bych si tyhle ty funkce nakreslil, tak vidím, že tady vzniknou dva průsečíky. jeden tady a druhý tady. Kdybych to kreslil ručně, tak já sice můžu získat určitou představu, že ty průsečíky jsou dva, ale jejich přesnou polohu určitě neodhadnu. Takže tady si potřebuji dopočítat souhradnice těch průsečíků a to už udělám čistě početní cestou. Tak, jak se kvadratické rovnice řeší. Takže tady tuhle tu rovnici vemu a převedu všechno na levou stranu rovnice. Takže x na druhou minus 5x plus 6 rovná se 0. Vyřešíme pomocí vzorce na kvadratickou rovnici. A tady už budu jenom rychle dosazovat, takže 5 plus minus odmocnina z 25. Tady pak je minus 4AC, jo, což je 4 x 6 je 24. No a v té odmocnině nám tedy zbývá jednička. No a ještě to dělíme dvěma Ačkama. Ačko je tady jednička. Takže první hodnota toho řešení je 5 plus 1, což je 6 děleno dvěma, to je 3. No a to druhé řešení 5 minus 1 je 4 děleno dvěma, je 2. Takže početně mi vyšlo to, co se ukázalo v grafu. Že jeden průsečík těch křivek a průsečík rovná se řešení je x -ko rovná se 2, a druhé x -ko je trojka. Takže jak graficky, tak početně nám vyšlo, že kořeny této kvadratické rovnice jsou 2 a 3. Díky moc za shlednutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ní všechny rovnice, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže lineární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se!